Tenhle les mi nahání hrůzu. Zřejmě jsme ve strašidelném lese. Můj děda se kdysi ve strašidelném lese ztratil a taky ho tam málem sežral drák. Co? Tak to měl štěstí. Můj prastrýček Eduard byl totiž sežrán příšerou a zbyl z něj jen ocas. Mádr mía, nic jiného, jen jeho chlouba zbyla. Už se všemi těmi báchorkami. Společně projdeme tímto jakoby strašidelným lesem a dorazíme do našeho cíle. A za zpěvu, ten nás rozveselí.